A tam ještě něco říct? To je jediné, co vlastně je ke mně u mě drží. Pokud se ale rozhodne, že nepoletí, nelíbí se mu něco, nechce se mu, je přežraný z předešlého dne, neudělám vůbec nic. Mezi sovama nenajdete ani jednoho jediného mrchožrouta. U dravých ptáků se mrtvolkami živí téměř všichni. Nejenom supy, kondoři, ale orly, káňata, luňáci, motáci, orlovci. Ať to zkrátíme, dobře se to počítá 10 mláďat každý rok. Když se vám ta sovička vyklube, tak vlastně je velká asi jako čmelák a do téhle velikosti doroste za pouhých 60 dnů, protože rychle roste, hodně žere, tak vlastně v průměru to mládě sežere řekněme 4 myši denně, 2400 myší, plus 1400 rodiče, něco navíc a jsou to hnedle 4000 myší, co ta sova dokáže pochytat. Takže, aby ta sova lítala přímo takhle přes vás nebo okolo vás, poprosím důležitá věc.
až poletí nad vámi nebo okolo vás. Říkali jsme, že sova se vidí. Takže nebojte se, ona nenabourá. Úplně potichu, zamčené pusy, žádné jej, ta letí úplně potichu. A další důležitá věc, nezvedáme ruce, aby se nepraštěla do křídla. A pokud jste dobře poslouchali, tak jste krásně slyšeli, že jste stejně neslyšeli vůbec nic, že ta sova letí úplně potichu, váží kolem 80 gramů, ale loví občas myši a hlavně ptáky. Vrabci, síkorky jsou běžná kořist. Dokáže ulovit ale i kořist větší, konipase nebo malého strakapouda. Takže na svou velikost patří mezi opravdu výjimečné lovce. A to je zase přesný opak. Počkej, ještě ne. Říkám počkej. A to je vlastně přesný opak kulíška, což je největší druh sovy na naší planetě. Vír velký. Tohle to je opravdový král noci. Vír velký totiž loví všechno od myši až po zajíce. Největší, co dokáže ulovit, je třeba kočka, liška, kuna, králík nebo zajíc. Loví i ptáky, dravce a sovy nevýjímaje. Vír velký je tvorem, který v přírodě si opravdu nevybírá a v dospělosti už nemá žádného nepřítele. Naše Aneška patří mezi ty menší, váží pouze 2,5 kg, rozpětí křídel zhruba 1,60 m, ale může mít váhu až 3 kg takovýhle vír a rozpětí křídel ke 2 metrům, takže je to opravdový gigant mezi sovami. Vír velký je také velmi běžná sova a najít, kde vír bydlí, není až zas takový problém, právě díky zbytkům potravy, protože vír loví opravdu úplně všechno, od myši po zajíce, ale jedno zvířátko má ze všeho nejradši a to jsou ježkové. Ježek je hlavní potrava víra, speciálně v tomto období, takže pokud půjdete někde podél skal a tam najdete zbytky z ježků, někde tam sedí tahle sova. Už je ale problém najít kde, protože když se podíváte na barvu peří, tak velmi dokonale napodobuje kůru stromu. Když se podíváte na ty stromy, tak ta kresba je velmi, velmi podobná. Navíc má na hlavě ta malinkatá černá ouška, která slouží k maskování. Takže vír velký, když bude sedět někde na zemi, kde nejčastěji hnízdí, a postaví, zavře ty krásné oranžové oči, postaví ta peříčka na hlavě, tak na dálku vypadá jako pařez s malýma větvičkama. Projdete okolo něj pár metrů a vůbec nevíte, že jste právě minuli největší druh sovy na naší planetě, víra velkého. Takže ve srovnání s kulíškem, který váží kolem 80-90 gramů, tohle to má 2,5 až 3 kg, tak je to opravdový rozdíl těch dvou rekordmanů, největší a nejmenší sovy na naší planetě. Vír velký. A nás teď budou čekat draví ptáci s tím, že vy jste tady vlastně viděli úplný základ, kdy se ti ptáci učí létat. Takže káně lesní vlastně nejběžnější draví pták, který vlastně u nás může být. No a tohle to už je další krok v tom výciku, kdy se učí vlastně lítat, učí se používat křídílka trošičku jiným stylem, že toho dravce vezmete, vypustíte a necháte ho, ať si někde odletí, najde si tu odsedávku sám a najde si nějaké místo, kde si může sednout. Ale božka, já bych tady potřeba, aby se letěl kousek opravdu dál. Aspoň tak. A teď, až se bude vracet, tak tady máme nějakou skupinku odvážlivců, kteří určitě. No, což tady? Ale musíš bez divoška. Tak pojď, šup. Ještě jsem to nestačil dopovědět, a už jsi tady. A koukejte tam. A neuhejbejte. A uvidíte, že do vás nenabourá, že letí velmi těsně, ale že se vyhne. Doufám. Jste sráb, ale já vám to řeknu na rovně, abych uhnul taky.
Je to samozřejmě pro toho dravce velmi jednoduché. On nás velmi dobře vidí. Představte si, že vidí myš v trávě na 400 metrů, když letá 400 metrů vysoko. My ho dnes někam dál, aby vůbec letěla, protože je líná hnout křídlem navíc. No a teď tam bude sedět a čekat. Já budu hodinu povídat, no a tam bude hodinu sedět. A jakmile ale uloví, okamžitě se jde schovat. Protože ví, že tady sedí ty velký a mohlo by to s ním dopadnout blbě. Kdyby tady neměla svoji bedínku, kam se schovává, tak se půjde schovat do těch keřů, někam mezi vás, skáká tak, aby měla krytá záda, aby se na ní někdo nedostal. Tak a ještě počkej, ještě nesmíš ho vytáhnout toho králíka dřív. Neboj se, stůj, nehybej se. Jak toho králíka vytáhneš moc brzo, já už ho na ten strom nedostanu. Já chci, aby si měla náskok, jo? Vůbec se neboj, on půjde po tom králíkovi. Jo? Možná. Tak. Takže Bárně, jste se někde sedne. Dobrý. Stoj. Tak. A vydrž. A viděli jste, že králík plášil úplně skvěle, ale sloužil se, protože králík se nenechá sežrat, bude se bránit. A tímhle způsobem ten dravec pochopí, že to není jednoduchý, ale pokud uspěje, tak se nakrmí. Já, když se aby vrátil králíka zpátky, musím použít dnes v dnešním životě velmi běžný postup, to znamená úplatek. Dáme úplatek, dravec zahodí králíka, bezcenného v tuhle chvíli, a dostává za to odměnu. Takže pomocí téhleté umělé kořisti, takzvané vlečky, můžeme dravci vysvětlit, že kořist před ním zdrhá, utíká, pere se, skáče, mrská se. No. Tak, takže vysílačku máme, tohle si vezmeme ještě. A Orlíku, vydrž, už jdeme na tebe. Tohle to je tříleté miminko největšího orla na světě, orla kamčatského. Je to orel, který váží skoro 5 kilo, rozpětí křídel 2,5 metru. Jedná se o opravdového giganta, je to kluk, to znamená, že je to ten menší. Holka může vážit až 9 kilo, rozpětí křídel může být okolo 3 metrů. A říkám, že to je miminko, protože on je ne velikostí, už nedoroste. Oni rostou velmi rychle a takovýhle orel, když ale brzdí. Takovýhle orel, když se vyklube, tak se vám vejde do dlaně. Takhle veliký je za pouhých 100 dní. Pak už neporoste, ale vyvíjí se ještě mentálně a takovýhle orel vlastně dospívá v 7 letech. Výchovy mláďa je schopen někdy v 10, 11 letech a v zajetí žijí okolo 50 let. To jsou opravdu velice, velice dlouho věcí. Takže on je na mě takhle steklej zlej právě z toho důvodu, že je to miminko. Já jsem pro něj tatínek a v tu chvíli on se ke mně chová jako k rodičům. Protože mláďa, jak mě umí letět, rodiče ho přestanou krmit do zobáčku, ale musí je dohnat, poprat se s nimi a tu potravu jim sebrat. Takže to on dělá mě. Vystartuje za mnou, letí si pro maso a začne do mě bušit, štípat, mačkat mě, aby ze mě to žádlo prostě vypadlo co nejrychlejší. A samozřejmě co největší množství. Takže dělá to, co má děvka. První 2 až 4 roky výchovy orla docela bolí. Pak začne dospívat, sklidní se a pak už jsou to opravdu parťáci. Mějte si dnešní krásný den a zase nashledanou. Děkujeme. Vyšli na příště, výborný.